Počkat. Pojď minut. Máte někdo live sport, jestli PSG vede nad Interem, nebo? Rácho, jak to stejnou. OK, vyzkoušíme si. Víte, že dneska v finále Ligy mistrů, to je spíš pro chlapce. Víte, že je finále Ligy mistrů? Kdo fandí Interu, ať udělá bordel? Teď! Kdo fandí PSG, ať udělá bordel? Teď! Ty 2-0. Let's go!